Konečně bez větří v podstatě. Jak se plazejí za vodou. Evička upozorňuje na hvězdice, které se plazí za vodou. Je to černé dole. Já se plazím na molo, protože to vpálí jako svině, ačkoliv se jedná o dřevo. A musím chodit po patách. Prostě, kdo se vyzná, ten chodí. A Evičko, půjčíš mi boty? Není to tak hrozný, říká Evička. Nemohu souhlasit. Hodný ho nepálí a zlej se nedá. Jo, takhle. Nicméně, budu dělat, že to necítím. Odliv funguje krásně, ale pálí to pořád stejně. Safra porte. Už jenom 100 metrů, to je úžasné. Ale je tu krásně. Ovšem nikoliv ne zima, zlatý vítr, jo. Nemohli jsme do vody, ale nepálo tu nic. Jau.